Dobré ránko. No včerejšek dopadl lepší, jak jsem si myslel. No, jsem myslel, že nebudu mít teda žádný obchod a nakonec 1,5% do plusu. Do oběda maličký scalp, nějaký o 0,5% a potom 100 pips na zlatě, což je fajn. Ale mrkníme se na dneska. Dneska očekávám též asi možno bez obchodu. Jsou tam NFPčka o 2,3, tak uvidíme. Ale mrkníme se prvé na zlato teda. Tady vychádza dobrý setup. Stačí, jo, nic špekulovat, zapneš si SVPčko, alebo si ten profil natáhneš, to už je na tebe, ale mi se to nechce tahat. Tak a všimneš si jednu věc, jo, jedno VL, druhé VL, jo. Čím víc zón na té jisté ceně, tím lepší support resist. Hned i u tohoto tady POCčko, vidíš tady jeden profil, jo, Pčkový, jo, další, takže silná zóna, vyznačil jsem si ju, dajme tému, jo, tak dajme si ju jakou, nevím, bílou. Co jsem to spravil? Tu zónu si chci dát bílou, tak, OK. Dáme si tu zónu bílou. Jo, je to nějaká zóna z objemu. Takže to by bylo jedno potvrzení, jo. Plus, natáhneš si FIBO. Low high, jo. Sedí to presne do toho, jo. Takže nebudu sa nejak odrážať presne od FIBA, vyznačím si zónu, jo. Je zóna. Asi to preč. Zapnu weekly VWAP a vidím, že presne na tej cene je aj férová cena, jo, podľa objemu. Takže co čekám, jo, tady by to možná mohlo kopnúť nejaké stopky, nemusí, môže, dole, jo. Proč to má zase to bílé? Jo, takže toto je short, na který budu čekat. Sedělo by to aj z bookmapy. Sedělo by to aj z bookmapy. CVDčko do selu a likvidita je pod náma, jo, nějakých $26. $26 je, kde je likvidita? Momentálně $26 je, až likvidita je až tady. Takže to by v podstatě nějak sedělo. To by sedělo s tým, že by to koplo toto a išlo po správách dole sem, jo, na nějakou tu 80. Jo, to by bylo dobré. To by bylo fajn, to by se dělo. OK. Co se týká USA 30 akcí, longovat to nechceš pri tento sentimente, jo, blbosť úplná. Nedává to význam. Keď si zapneš SVPčko, PDPOC, dobrý trade, jo, reset PDPOC směrem dole. To se většinou děje v trendoch, keď trend pokračuje, buď to resetuje PDVAL alebo PDPOC a robí to pěkné schody dole. Takže na PDVAL nám nic nesedí, takže tým pádem PDPOC, previous day. Keď si zapneme VWAP, seděl by tam ten prvý stupeň VWAPu. Nic moc, lepší jak nic, jo. A keď si tam hodíme FIBO, tak by tam seděla 61, jo. 61. Takže jsou tam 3 potvrdenia, tu zónu by som spíš natáhal až takto. Zónu bych natáhal takto, je tam PDPOC, je tam 61, je tam FIBO. Proč ne? Za polovičný risk, za 0,5%, mám už tam nastavený aj alert, proč ne, jo. Jakože takto. NFPčka, fejkový pohyb, vykopnout stopky a potom dole, jo. OK, může být. Není to blbost, jo. Takže to už je poslané ve skupině. Ale Nasdaq, já tam nic nevidím, jo. Na Nasdaqu není žádné potvrdění, 2, 3 je tady, jo, PDPOC, jo, tady je nějaká zóna. OK. Je tady nějaká zóna. Nesedí mi tady ani FIBO, jo, nesedí mi tady ani FIBO, nesedí mi tady ani VWAP. Jo. Nevím, nelobí se mi ta štruktúra, nevím. Možná po obědě to bude lepší, po zprávách, ale dám potom aktualizáciu, jo. Nesedí mi to tady nějak, nevím, jako je tam, jo, len
Toto už sa mi zdá byť rezist a zase keď prekonáme tento rezist, jo, že to prekoná už tento rezist a zavre to nad ním, nad PD, POC, PDVAL, tak už to nejak moc nechcú shortovať, jo. Takže to si dáme ešte vedieť. Keď tak zeberieme zlato a Dungeon, ale keď tak možná nezeberieme nic, jo, lebo jako dneska pátek. Dosť traderů má ty pátky hrozné, tým pádem napríklad ja mám za celý týden krásny zisk a nechcú dojebať tým, že budú tradovať to na FPčke, to je blbosť. Takže ne jak včera, lebo včera to tady bylo akože buy, sell, casino, to som práve odpadal. Ešte pri takých pohyboch, to sa mi zdá byť úplná pičovina, lebo ako napríklad pri takémto pohybe, jo, chceš niekde naskakovať? Lebo dobre, keď dáme to na 15, no. Že ježiš, tady už je SOčko, ne, to je proste blbosť. A včera to isté na zlate, ano. Jako, ja nevím, proč by som do tohoto naskakoval, proč by som naskakoval do tohoto. OK, posílal som tady zónu, že to je z weekly. Jo, z market profilu je tam pekný support, aj to pekne zareagovalo, ale ja som bral short až o táto, jo. Lebo som tu mal vyznačenú nejakú zónu, OK, zase prestrel tej zóny, nejaký range, odreagovanie POCčka zóny dole, jo, OK. Tady, proč ne, je to normálny trade, ale proč by som bral toto, veľká volatilita, chytneš tady stopky, je to blbosť. Jo, dneska nebudu robiť tú istú chybu, takže si počkám až po správach, a napríklad aj tuším ve stredu, alebo v úterý sme mieli obchod live a bylo to proste až 8 večer. Takže proč by som do obeda tady robil gambling, keď si počkám na pekný setup a keď ten dojde, tak nedojde, no. Jo, takže dneska nerobiť pičoviny a počkať si na dobrý setup a nepáliť zbytečné prachy, jo.